am ízletítjeti a mezitjen mennyit már erencsőrákből, te koszolkéj, de pekszem ne ankorva az lelítől. Začalo to nevinně, chlapec byl celkem v klidu, pak zachtělo se mu pozornosti a taky vlevu. Debilní energášky, hraní si na vše znáka, zachrábe čtyři promilé ze skurvenýho nealka. Časem se nám z něj manipulátor stal, nikoho tedy nenapadlo, jak to bude dál. 24/7 na obici hraje, dělá strašný drama i z rozlitýho čaje. A co se týče vztahu, je to celkem víra. Jeho respekt žená mé píče jak Atlantýra. Do sprchy, bez země, mě asi jebne. Pěkný boj, hlášky, jo, to ti sedne. Liter minus. Captain J. Alkanál. Bez motoka. Kámo, prober se, to není normální, stalkování, vole, psychotický jednání. Nepřijde ti divný, že za bestý znáš učitele. Všichni ostatní tě totiž poslali do prdele. Kámo, prober se, to není normální, malý péro, neomlouva tvoje zmrzký chování. Jenom samý komplexy, do všech musíš rýpat. Nevím, co ti na to říct. Jsi ztracený případ. Tak vypíte, na koho to je.